Sú nad zlato. Král má jídla plný stůl, s odporem ho odsunul. Nechutná mi, chce to sůl. Na zámku a v okolí není ani hrst soli. Přineste mi chleba. Soli je mu třeba. Tak napište cukrový a perníček medový. Napekli mu cukrový a perníček medový. Král si dával, pak jen málo, brzy mu už nechutnalo. Odneste ty sladkosti. Co již chcete, výsosti? Hroudu zlata komukoli vyplatím já za hrstku soli. Král se opřel o podušku, nechce jídlo, nechce nic. Čeká, čeká na Marušku, hubne, chřadne, čím dál víc. Tu Maruška přišla k zámku, v ruce drží plnou slánku. Pojďte lidi, pojďte blíže. Sype zrnko po zrníčku, do zástěry, do talíře, do mísy a do hrníčku, ale soli neubývá. Král se z okna chtivě dívá. Pane králi, milý táto, co už víte o soli? Sůl je dražší nežli zlato a zlatem se nesolí.